podstatě jsem nepřemýšlela dlouho, bylo to jako rychlé rozhodnutí, takže žádný problém v tom nebyl, rodina mě podpořila, takže já si, když si něco jako vymyslím, tak do toho jdu rovnou. Před operací asi jako každý, tak se cítí trošku nervózně, že neví, do čeho jde, co ho čeká v podstatě, jak to bude probíhat, bojí se narkózy a tak dále, ale z dnešní zkušenosti už vím, že se bát ničeho nemusím a půjdu do toho znova klidně. V podstatě mě nepřekvapilo vůbec nic. Jo, modřiny a všechny věci to člověk věděl na začátku, vlastně pan doktor ty informace všechny podá, takže ví, co ho bude očekávat, jaký nosit prádlo a jak bude reagovat, takže to tělo se tomu přesně podalo, jak řekl. Hojení úplně bez problémů, v podstatě já jsem hned už jako druhý den byla v běžných domácích ženských potřebách, jakoby co se člověk musí vařit, prát, uklízet, takže v pohodě, je to citlivý, je to bolestivý, jako když se třeba když řeknu v posilovně, máte nějakou namožený svalstvo, takže asi takhle. V podstatě ano, všechno tak, jak člověk si naplánoval, tak bylo řečeno, takže úplně všechno v pohodě. I přijetí vlastně na pokoj, vysvětlení znova od anesteziologů, od všeho, takže všechno na sebe krásně navazovalo, člověk na nic nemusel čekat. Péče je samozřejmě individuální dle každého, jak se hojí a jak je citlivý na bolest v podstatě, ale jinak to jako není to nic jiného jako jakákoliv jiná věc, která se prostě děje. Nosíte kompresní prádlo, musíte se mazat samozřejmě dle podlitin, jaký máte. Někdo má víc, někdo míň samozřejmě, kdo má větší krvácivost, ale samozřejmě masírujete, mažete a prostě standardně. Je to příjemný náhodou, protože pak se vidíte hezky v zrcadle, takže je to fajn. Já jsem po druhé liposukci v podstatě, takže to jsem nějakýho zhruba, už to bude rok, určitě od té první. Takže 100% pak byla během asi 3-4 měsíců byla druhá. Takže půl roku od té poslední, když tak řekneme zhruba časově. No 100% je to jako úplně bez debat. A dokonce jsem zjistila, že muži chodí více jak ženy, jo. Takže si myslím, že ten boom jako té liposukce je určitě známý a jako nemám problém, doporučila bych 100%.